Rakousko, tak ten 12. den jsem měl takový dojem, že už teda tu němčinu začínám trošku chápat, co je sloveso a co je člen a co je podstatné jméno a sloveso nakonec. A ona němčina přestala a byla italština. Já teda umím francouzsky, dobře, tak jsem si říkal, tam se domluvím, to nebude problém. Tak to šlo. Otázka. Má, kolik máte decimovanců? Ale domluvíte si tam, prosím vás, pane, máme tam tomu mostu, kterou točku kolem toho přejezdu. Tak se nám taky stalo častěji, že ten kněz se nás po mostu nám našel dne na ulic, pokud to bylo jasně a to bylo tím najít. Když jsem zažil takovou věc zajímavou s těmi jazykovými problémy, ve městečku na to ráno, tam jde na chlupatý který, jsem viděl, taková vedlejší role. Co se můžete vzít? Bude přímši nad oltářem. Co, to je to opravit?
Excelence, buďte srdečně vítám v obci, ve farnosti, která je hostitelskou obcí křesťanské mládeže, děkanství Kroměříže a Holešova. S velkou radostí farnost očekávala vaši návštěvu. Bude povzbuzením ve víře. Si je jméno, mali bychom vám mohli předat nějaké tričko. Ano, máte tričko. Ne, pro vás. Ničované porta, kolové. Ti jsou na důve blue, opůjde džávu. Masiko Mele je reprezentante di Vatikánu. Já už jen půjde džávu. Určenosti, dovolte nám, abychom vás nejsrdečně přivítali na našem vikariátním setkání s Dendata jejich jménem mládeže. Giovanniho Popu. Benvenuto Giovanni! Benvenuto Giovanni! Benvenuto Giovanni! Amici! Musím vám odpovědět, děkuji vám, přátelé. Předvečer dvě cezní oslaví 16. světového dne mládeže. Pozvali jste mne, připomínající si naše setkání na svaté lože v srpnu 1999. Také já si ještě velmi živě vzpomínám na onen den, večer Vigílie a ranní mši svatou v neděli. Byla to jedna z mých nejkrásnějších zkušeností mého apoštolátu v České republice. Výkřiky radosti, chvíle modlitby, nadšení, které tam nahoře vládalo, stále ještě cítím, jak to ve mně zaznívá. Mezitím proběhla událost mezinárodního ohlasu, jež šokovala všechny politiky,
kulturní pracovníky a žurnalisty celého světa. Jubiléum mládeže v Římě od 15. do 20. srpna roku 2000 se účastí více než 2 milionů mladých, kteří přijeli ze všech 5 kontinentů. Rovněž chlapci a dívky z Čech a Moraví tam byli. Zajisté i množí z vás, ne? Ano! Dobře, krásně. Byl jsem jistý, ale psali jsem dříve, nevěděl jsem. Zajisté vzpomínka na tyto dny se vrila provždycky do vašich srdcí a vašich duší. Jeli s vámi též někteří biskupové, ale jenom nuncius v Římě nebyl. Víte, zakazáno. Protože nunciové mají zůstat v zemích jim svěřených a nesmějí jít tam, kde by byli i očekáváni. Trpělost. Blahoslavený Jan 23. říkal, obediencia et pax, poslušnost a pokoj. Ano, bylo tomu tak rovněž při předávání vánočního stromu svatému otci. O jubilejní pouti celé České republiky a při mnohých jiných že jsem byl v Římě o jubiléu apoštolských nunciů a předtím jsem navštívil svatou zemi a Jordánsko. Ale to, že jsem nebyl s vámi a vašimi biskupy v Římě o vašem jubiléu, bylo pro mne obětí. Také nunciové přinášejí někdy malou oběť. Nemyslíte? Otec si živě vzpomíná na světový den Torvergata. Už to několikrát opakoval a ve poselství, jež vám zaslal k dnešnímu světovému dni, to skvěle vyjádřil. Poslyšme. Chci zde vyjádřit z hlouby srdce upřímné díky Bohu za dar mládí, které skrze vás zůstává v církvi a ve světě. Bohu chci také s pohnutím poděkovat, že mi dal doprovázet mládež světa během 2 posledních 10 let právě skončeného století a ukazovat jim cestu, která vede ke Kristu, který je tyž včera, dnes i na věky. Ale zároveň mu vzdávám díky, že mladí doprovázeli a téměř podpírali papeže na jeho apoštolském putování s zeměmi celého světa. To jsou slova. Moji drazí chlapci a dívky, blahoslavení čistého srdce, neboť oni uslyšeli Boha. Chcete najít Boha živého, jediného, který by vás mohl naplnit radostí a pravou láskou. Najít Boha. To znamená, že je třeba především hledat Boha. V této chvíli si vzpomínám na všechny velké duše minulých staletí, jež hledali Boha a potkali jej. Apoštolové Ondřej a Jan, kteří byli mladí jako vy, viděli Ježíše kráčet a slyšeli Jana Křtitele, jak říká, hle, beránek Boží, a pevně šli za ním. Víte to dobře,
protože to bylo také mottem na jednom setkání mladých. Ježíš se obrátil a uviděl, že jdou za ním, otázal se jich, co chcete. Řekli mu, mistře, kde bydlíš? Odpověděl jim, pojďte, pojďte a uvidíte. Šli tedy, viděli a zůstali ten den u něho. Mluvím o 16. světovém dnu mládeže. Zítra budou všichni mladí na 5 kontinentech, samozřejmě na morně. Jedno srdce a jedna duše se svatým Otcem, který povede úvod s ratolestmi na náměstí svatého Petra. Nechtěl bych prodlužovat své úvahy, přečtu vám jenom konec poselství, jež vám zaslal Jan Pavel II. To může velmi dobře zakončit naše dnešní krásné setkání. On psal, milovaní mladí, ať se vám nezdá divné, že na počátku třetího tisíciletí vám papež ještě jednou ukazuje na kříž jako na cestu života a opravdového štěstí. Církev neustále běží a vyznává, že jen ve Kristově kříži je spása. Rozkřížená kultura pomíjivého, která přikládá hodnotu tomu, co přináší potěšení a co se zdá být hezké, by nám chtěla namluvit, že k tomu, aby byli lidé šťastní, je třeba odstranit kříž. Jako ideál bývá prezentován snadný úspěch, rychlá kariéra, sexualita oddělená od odpovědností a nakonec existence zaměřená na uplatnění sebe, často bez ohledu na ostatní. Dobře přátelé, otevřete oči, drazí mladí lidé. Toto není cesta, která přináší život, nýbrž cesta, která se opádá do smrti. Ježíš říká, kdo by chtěl svůj život zachránit, ztratí ho, ale kdo svůj život pro mě ztratí, zachrání si ho. Ježíš nás neklame, co prospěje člověku, když získá celý svět, ale sám sebe zahubí nebo si uškodí. Ježíš nám odhaluje tajemství autentického života pravdou svých slov, která změní tvrdě, ale naplňují srdce pokojem. To je upřímný. Ano. Mluvil jsem, rozuměli jste všemu? Ano. Rozuměli jste, protože Luntus není Čech. Musíte mít vítr, a ne já. A první dotaz již k tomu míří. Oni se tu trápili, naši mladí se tu trápili čtvrt hodiny s vaší zdravicí, jak vás chtěli přivítat italsky. A nyní tedy po vás žádají, aby vás potrápili, abyste řekl slovo řeřicha, typicky české slovo. Řeřicha. Ale byla chyba, říkal jsem řeřicha, ale je řeřicha. Svátky budou na Týna.
Jak mám s opravdovým srdcem slavit Velikonoce? To je središko našeho náboženství. Kristus zemřel a z mrtvých vstal. To je smysl našeho života. Bez Kristus, svatý Pavel řekl to. Jestliže Kristus nevstal z mrtvých, naše náboženství je marné, náš život nemá smysl, jsme velký silná slova, jsme nejmizerabilnější. Pokud Kristus nevstal z mrtvých, tak jsme nejubožejší ze všech lidí. Marná je naše naděje. Žít velikonočním tajemství je pro nás centrum našeho života. Je tak důležité, že víte, svatá církev chce, abychom každou neděli máme malé velikonoce. Přišel jenom k dotazu dárek, nevím, jestli to není bomba, jestli to tu nebuchne a nevezmeme všichni za své. Ale nicméně předávám tento dáreček, který přišel s dotazy, nevím, co v ním je. A poprosil bych ho o požehnání. Já nevím. Poprosil bych ho. Takže bych ho poprosil o požehnání. Otec ještě neskončil a požehnání nám dáte, nebo až na mši svaté. Teď vám dá požehnání a potom na mši svaté. Amen. Zdravá Maria. Milosti plná, Pán s tebou, požehnání si mezi ženami a požehnání plod života tvého Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní jeho jim smrti naši ráno. Nyní i na věky. Váš ve jménu Páně, který učinil nebe i zemi. Pořeknej vám se všemu a oživu. Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Děkuji vám za všechno. Ano. Dobře, takže máme chvilku čas. Mše svatá nebude začínat v kostele, ale na křižovatce stávky kříž. U toho dne začínáme mši svatou. Vemte si samozřejmě brožurky, abyste měli z čeho zpívat a teplé oblečení. Děkuju. Věci si nechejte tam, kde jsou.
Po celý půst, když jsme se z církví připravovali na svátky smrti a vzkříšení našeho Pána. A dnes začínáme svatý týden. Průvodem s radostí nechceme jenom vzpomínat na Kristův slavný vjezd do Jeruzaléma, ale především chceme vyznat, že Kristus je náš vykupitel a Pán. Chceme mu jít vstříc celým svým životem a radostně volat pořekný ten, který přichází ve jménu Hospodinově. Modleme se. Bože, tyto radosti a požehnej také nás, ať s radostí, které na svým králem Kristem a jednou, ať s ním vstoupíme do věčného Jeruzaléma, neboť on s tebou žije a králuje na věky věku. Amen. Vesnice. Jak do ní vejdete, naleznete přivázané oslátko, na kterém ještě neseděl žádný člověk. Odvažte ho a přiveďte. A kdyby se vás někdo zeptal, proč ho odvazujete, odpovíte mu takto. Pán ho potřebuje. Ti, kdo byli posláni, odešli a nalezli všechno, jak jim to řekl. Když oslátko odvazovali, ptali se jeho majitelé, proč to oslátko odvazujete. Odpověděli, Pán ho potřebuje. Přivedli oslátko k Ježíšovi, přehodili přes ně pláště a vysadili na ně Ježíše. Jak se ubíral dál, roztírali mu na cestu své pláště. Když se už blížil ke svahu Olivové hory, začal celý zástup učedníků radostně a hlasitě chválit Boha za všechny zázraky, které viděli na vlastní oči, a provolávali, požehnaný, který přichází jako král ve jménu Páně. Na nebi pokoj a sláva na výsostech. Někteří farizeové ze zástupu na něj volali, mistře, zakaž jim to, zakaž to svým učedníkům. Odpověděl, říkám vám, budou-li oni mlčet, bude křičet kamení. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Se k zástupu, který oslavoval Krista, a vyjdeme k pokoji. Господи, Господи.
slávy, snažme se být Bohu blíž. To je sám zbírá, Bohu sám nebírá, ještě může zpátky, říkám, ještě neumírá.
svatého apoštola Pavla Filipanu. Kristus Ježíš, ačkoliv má božskou přirozenost, nic nelpěl na tom, že je rovný Bohu, ale sám sebe se zřekl, vzal na sebe přirozenost služebníka a stal se jako jeden z lidí. Navenek byl jako každý jiný člověk, ponížil se a byl poslušný až k smrti, a to k smrti na kříži. Proto ho také Bůh povýšil a dal mu jméno nad každé jiné jméno, takže při Ježíšově jménu musí pokopnout každé koleno na nebi, na zemi i v podsvětí, a každý jazyk musí k slávě Boha Otce vyznat. Ježíš Kristus je Pán. Slyšeli jsme slovo Boží. Umučení našeho Pána Ježíše Krista podle Lukáše. Ve stanovenou hodinu zaujal Ježíš místo u stolu a apoštolové s ním řekli: Toužebně jsem si přál jíst s vámi tohoto velikonočního beránka dříve, než budu trpět. Neboť vám říkám, už ho nebudu jíst, dokud se nenaplní Boží království. A vzal kalich, vzdal díky a řekl: vezměte ho a rozdělte mezi sebou. Neboť vám říkám, od této chvíle už nikdy nebudu pít plodu révy, dokud nepřijde Boží království. Potom vzal chléb, vzdal díky, lámal ho a dával jim se slovy: to je mé tělo, které se za vás vydává. To konejte na mou památku. Stejně tak vzal i kalich, když byl po večeři, a řekl: tento kalich je nová smlouva, spečetěná mou krví, která se za vás prolévá. Hle, u mě na stole je však ruka mého zrádce. Syn člověka sice jde svou cestou, jak je určený, ale běda tomu člověku, který ho zradí. Oni se začali ptát jeden druhého, který z nich, že to je, kdo to má udělat.
vznikl také mezi nimi spor, kdo z nich je asi největší. Řekl mi, králové vládnou svůj národ, a kdo mají nad nimi moc, dávají si říkat dobrodinci. U vás však, ať to tak není. Ale kdo je mezi vámi největší, ať je jako nejmenší. A kdo je představený, ať je jako ten, kdo druhým slouží. Vždyť kdo je větší, ten, kdo sedí u stolu, či ten, kdo obsluhuje. Přece ten, kdo sedí u stolu. Já však jsem mezi vámi jako ten, kdo slouží. Vy jste se mnou až do nynějška vytrvali v mých zkouškách. A já vám odkazuji královskou vládu, jako mě ji odkázal můj otec. Takže budete jíst a pít u mého stolu v mém království. Sedět na trůně a soudit 12 izraelských kmenů. Šimone, Šimone, Satan si vyžádal, aby vás měl protříbit jako pšenici. Ale já jsem za tebe prosil, aby tvoje víra nezanikla. A ty potom, až se obrátíš, utvrzuj své bratry. Petr mu řekl. Pane, s tebou jsem ochotený do vězení i na smrt. On mu odpověděl. Říká ti, Petře, ještě se ani kohout dnes neozve a ty už třikrát zapřeš, že mě znáš. Dále mu řekl. Když jsem vás poslal bez meče, bez mošny, bez topánku, měli jste v něčem nedostatek? Odpověděl. Ne, v ničem. On mu řekl. Nyní však, kdo má meč, ať si ho vezme. Stejně tak mošnu. A kdo nemá, ať prodá svůj plášť a koupí si meč. Říkám vám totiž, že se na mě musí splnit, co je psáno. A byl počítán mezi zločinci. Neboť co je o mě řečeno, už se naplnil. Řekl. Pane, tady jsou dva meče. On jim odpověděl. To stačí. Uviděla ho jedna služka. Pozorně se na něj podívala a řekla. Také ten byl s ním. On však to zapřel. Neznám ho, ženo. Za chvíli ho uviděl jiný a řekl. Ty jsi také jeden z nich. Petr odpověděl. Člověče, nejsem. Uplynula asi hodina a někdo jiný zase tvrdil. Doopravdy, i tento člověk byl s ním. Vždyť je to Galilejec. Petr však řekl. Člověče, nevím, o čem mluvíš. V tom okamžiku, když ještě mluvil, zakoprhal ho. Tu se pán obrátil a pohleděl na Petra. A Petr si vzpomněl na to, co mu pán řekl. Dříve než kohout dnes zakoprhá, třikrát mě zavře. A vyšel ven a hořce se rozplakal. Muži, kteří Ježíše hlídali, posmívali se mu a byli ho, zavázali mu oči a ptali se. Když jsi prorok, pověz nám, kdo tě to udeřil. A rouhali se mu, jak mohl. Jakmile se rozednilo, sešel se zbor starších z lidu, velekněží a učitelé zákona a dali ho přivést před svůj soud. Řekl. Jsi-li Mesiáš, pověz nám to. Odpověděl. I kdybych vám to řekl, neuvěří. A kdybych se vám zeptal, nedáte mi odpověď. Ale od této chvíle bude syn člověka sedět po pravici všemohoucího Boha. Všichni mu do toho vpadli. Ty jsi tedy Boží syn? Odpověděl. Ano, já jsem. Oni řekli. Nač ještě potřebujeme svědectví? Vždyť jsme to sami slyšeli z jeho úst. Celé jejich shromáždění povstalo a vedli ho k Pilátu. Tam na něj začali žalovat. Zjistili jsme, že tento člověk rozvrací náš národ, brání odvádět císaři daně a vydává se za krále Mesiáše. Pilát se ho zeptal. Ty jsi židovský král? Odpověděl. Ano, já jsem. Pilát pak prohlásil velekněžím a lidem. Neshledávám na tomto člověku žádné provinění. Ale oni naléhali a říkali. Pobuřuje svým učením po celém Judsku, počínaje Galileou až sem. Jakmile to Pilát uslyšel, zeptal se, zdali ten člověk je Galilejec, a když se dověděl, že je z Herodova území, poslal ho k Herodovi, který se také právě v těch dnech zdržoval v Jeruzalémě. Oni však doráželi s velkým křikem a žádali,
aby byl ukřižován, a jejich křik se stále stupňoval. Pilát se proto rozhodl povolit jejich žádosti. Propustil toho, který byl uvržen do žaláře pro spolu a vraždu a kterého si vyžádali, a Ježíše vydal, aby se jim stal povůli. Když ho odváděli, zadržel jistého Šimona z Kyrény, který právě přicházel z pole, a vložili na něj kříž, aby ho nesl za Ježíše. Za ním šel velký zástup lidu, i ženy, které nad ním naříkali a plakali. Ježíš se k ním obrátil a řekl: Jeruzalémské dcery, neplačte nade mnou. Spíše nad sebou plačte a nad svými dětmi. Přijdou totiž dny, kde se bude říkat: blahoslavené neplodné, životy, které se nenarodí, a prsy, které nekrojí. Tehdy lidé začnou říkat horám: padněte na nás, a kopcům: přikryjte nás. Neboť když se toto děje se zeleným stromem, co se teprve stane se suchým? Spolu s ním byli vedeni na popravu také dva zločinci. Když došli na místo, které se nazývá Lebka, ukřižovali jeho ty zločince, jednoho po pravici a druhého po levici. Ježíš řekl: Otče, odpustím, vždyť nevědí, co činí. Jeho šaty si rozdělili nosy. Lid stál a díval se. Členové velerady se mu vysmívali. Jiným pomohl, ať pomůže sám sobě, je-li Mesiáš, Boží vyvolený. Posmívali se mu i vojáci, přistupovali, podávali mu ocet a říkali: když jsi židovský král, zachraň sám sebe. Nad ním byl totiž nápis: to je židovský král. Jeden z těch zločinců, kteří viseli na kříži, se mu rouhal: co pak ty nejsi Mesiáš? Zachraň sebe i nás. Druhý ho však pokřikl: ani ty se nebojíš Boha, vždyť jsi odsouzen k stejnému trestu. My ovšem spravedlivě dostáváme přeci jen, jak si zasloužíme za to, co jsme spáchali. Ale on neudělal nic zlého. A dodal: Ježíši, pamatuj na mě, až přijdeš do svého království. Odpověděl: amen pravím tobě, dnes budeš se mnou v ráji. Bylo už asi 12 hodin. Tu nastala tma po celém kraji až do 3 odpoledne, protože se zatmělo slunce. Chránová opona se v půli roztrhla. Ježíš zvolal mocným hlasem: Otče, do tvých rukou poroučím svého ducha. A po těch slovech vydechl naposled. Tento člověk byl skutečně spravedlivý. A všichni ti lidé, kteří se tam zhromáždili k této podívané, když viděli, co se stalo, byli se v prsa a vraceli se domů. Jeho známí všichni zůstali stát opodál, i ženy, které ho provázely z Galileje, a dívali se na to. Jeden člen velerady jménem Josef, ušlechtilý a spravedlivý člověk z judského města Arimatie, nesouhlasil s jejich rozhodnutím a jednání. On také očekával Boží království. Zašel k Pilátovi a vyžádal si Ježíšovo tělo. Pak ho sňal, zavinul do lněného plátna a položil do hrobky vytesané ve skále, kde nebyl ještě nikdo pochován. Bylo to v den příprav, právě nastávala sobota. Přitom ho doprovázeli ženy, které přišly s Ježíšem z Galileje. Podívali se na hrobku i na to, jak bylo jeho tělo pochováno. Potom odešli domů a připravili si oné věci a masti. V sobotu však zachovali sváteční klid podle přikázání.
milovaní mladí a drazí věřící. Složili jsme Janosko dětství, mládeže a jeruzalémského zástupu při Ježíšově vstupu do svatého města. Tak jako všechna tajemství života Ježíše i tato událost se uskutečnila pro nás. Ježíš byl s námi, mezi námi. Vítali jsme jej nadšeně po meditaci dnes odpoledne jako našeho krále, který přichází ve jménu Páne. Na nebi pokoj a sláva na výsostech. Nyní se všechno mění. Jsme jakoby ponoření do atmosféry Ježíšova utrpení. Je to začátek pítele umučení Páně. Dnešní neděle je jako veliká brána, která nás uvádí do svatně srdce Ježíše, jenž pro nás v těchto dnech ustanovil nejsvětější svátost, podstoupil nejstrašnější bolesti, potupy, plývání, bičování, drním korunování, než zemřel na kříži jako otrok. Ale usvít vzkříšení se zaspěje po velikonoční noci a my to ožijeme příští sobotu. Dnes začínáme svou cestu ticha, víry a lásky, jež nás povede a spojí s nesmírnou radostí s Ježíšem ukřižovaným a rozkříženým. Jsou to nejsvětější dny roku. Svatý týden, jak je nazýváme. Věnovali jste pozornost těmto každoročním slavnostem. Liturgie zhušťuje do jediného roku celý život Ježíše. Ale když dojdeme k těmto dnům, procházíme je přesně tak, jak probíhá. Stáváme se současníky Ježíše. Jsme vyzýváni, abychom prožívali den po dní, okamžik za okamžikem, celý poslední týden Ježíšova pozemského života, abychom jej nasledovali a rozjímali o něm jeho bolestech a jeho triumfech. Je to nesmírná milost, kterou nám dobrotivý Bůh prokazuje, abychom se mohli úžení spojit s Ježíšem, abychom mu mohli ukázat svou lásku, projevit svou velkodušnost, žít si svá dobrá předsevzetí, rovněž, že už nebudeme hřešit. Aby jsme slyšeli vyprávění o umučení a smrti podle svatého Lukáše. Ve prvním čtení nás liturgie připravila k naslouchání tohoto blížení s velkou duchovní účastí. Prorok Izajáš, právě zvan Bátý evangelista, nám už představit může bolestí, jak jej viděl 8 staletí dříve. Svá záda jsem vydal těm, kteří mě byli, své lice těm, který chvalí můj vůz, svou tvář jsem neskryl před panou a slinou. A svatý Pavel nás dovedl k jádru tajemství, ukázal nám poslušnost a milosrdenství.
sám sebe se řekl, vzal na sebe přirozenost služebníka, ponížil se a byl poslušný až k smrti, a to k smrti na kříž. A Bible nás celá konkrétně, mějte v sobě to smýšlení, jaké měl Kristus Ježíš. Moji drahí věřící a mladí, počtení vaší podle svatého Lukáše máme teď Ježíše před svýma očima. Nasledovali jsme jej skutečně z večeřádla na Kalvárii. Tento člověk, který je pravým synem Boha, se nám ukázal ve celé své mírnosti a milosrdenství. Velký středověký italský básník Dante definoval svatého Lukáše jako spisovatele Kristovy mírnosti, skriba mansuetudinis Christi. A moderní exegeti zdůrazňují zejména onen charakter v těchto stránkách, jež se liší od líčení ostatních evangelistů. Ježíš se zdělí ve svém utrpení velmi milosrdný. Modlíme se, když vidí na Olivové, Bože, řekl svým učeníkům, modlete se, abyste nepřišli do pokušení. A sám pak se od nich vzdálil, asi co by kamenem dohodil, řekl a modlil se, Otče, chceš-li ode mě tento kalich, avšak ne má vůle, modli se za Petra, já jsem za tebe prosím, aby tvoje víra nezemkla. Modli se za všechny, Otče, odpušti jim, vždyť nevědí, co činí. Neodsuzuje své apoštoly, i když ví, že je všichni opustí. Vy jste se mnou až do nynějška vytrvalí ve mých zkouškách. A já vám odkazuji královskou vládu, jako mě jí odkázal můj otec. Takže budeme jíst a pít u mého stolu v mém království, sedět na trůně a soudit 12 izraelských kmenů. Nepřeje si při svém zatčení odpor ze strany svíš a uspravuje velekmězová služebníka, jenž byl udržen a utěto vůbec. A během soudu u synédria je Petr třikrát ze hrůzy zrádu před služebnou a těm, kteří se ohřívali u ohně ve dosud. Moji drazí přátelé, jak nezůstat němý, naslouchajíc se o něm slovu? Jak neplakají z vděčnosti a lásky? Jak neodpovědě s živým cifrem na podobání? Milosrdný Ježíš nás žádá o milosrdenství, nikoli o zbožný a neurčitý cit, ale o rozhodnutí a konkrétní schopnost. Laskavost před utrpením světa, především pro postižené kalamitami, pohromami, válkami, které dále rozsévají hlad, bídu a smrt na světě. Dar charitě pro naše trpící bratry a sestry.
překladem našich cítů. Odpuštění těm, kteří nás mohou mít urazit. Pravá velkost vůči slavostem opomenutím, také duchovním ranám druhých a především před srdce tí, že nebudeme obrácet zlo zlem, ale jenom dobrem za zlo, a že nebudeme nikdy uhážet ostatní. A mějme v sobě to smyšlení, jako měl Kristus Ježíš. Začal svatý Jan, nasledujme Ježíše a nesme svůj kříž. Napodobujme jej věrně ve svém životě, žijíce v těchto dnech milostí svou účastí na liturgii církve. A moji drazí chlapci a děvčata, vaše setkání končí, ale ne, ono nyní začíná. Nasledujte Ježíše vždycky, kontemplujíce jeho tvář, jak nám pravý svatý otec. Bude to vaše trvalá radost, jako pramen nového života, který příští do vašich srdcí povzdí. Myslíme na veliké utrpení a smrti Ježíše Krista. Prosme pokorně nebeského Otce pro zásluhy jeho Syna na kříži, za církev, za celý svět, za všechny potřebné i za nás. Počítala s obětmi. Prosím, Ježíš nás. Probouzej ve všech lidech touhu po duchovních hodnotách a hlad po pravém životě. Prosím, Ježíš nás. Dej, ať věrně a poctivě pracujeme na společném dobru, aby tvá církev jasněji zářila rodině lidstva. Prosím, Ježíš nás. Buď milosrdný k našim zemřením, a dej, ať se všichni setkáme ve věčném domově u tebe v nebi. Prosíme, slyš nás. Bože, vyslyš volání své církve a prokáž milosrdenství všem lidem vykoupením nejdražší krví tvého Syna Ježíše Krista, který s tebou žije a králuje na věky. Amen.
Yeah.
Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky skrze našeho Pána Ježíše Krista. Neboť od nás neodsoudí, ale daj se odsoudit za nás, aby za naše hříchy přibylem na kříž svou nevinnou smrtí, smrtí na zem vykoupení vykoupil a svým vzkříšením nám otevřel přístup k tobě. A proto tě chválím nebe i země, proto tě chválí všichni anděle a svatí. Proto i my s radostí, s radostí voláme. Svatý, svatý, svatý Pán, yeah.
apoštoly a svatými učedníky, se svatým Petrem a Pavlem a se všemi svatými, našimi zastánci a stálými pomocníky. Pro tuto oběť našeho smíření dej Bože celému světu mír a spásu. Pamatuj na svou církev budující po této zemi, upevní ve víře a lásce. Pamatuj na svého služebníka, našeho papeže Jana Pavla, našeho biskupa Jana, zde přítomného biskupa Jana, biskupský sbor, kněze a všechen pokoupení lid. Slyš naše prosby, dobrotivý Otče, a svůj při nás, když stojíme před tebou podle tvé vůle. Smiluj se nad svými rozhodnými syny, abychom všichni byli jedno v tobě. Přivítej ve svém království naše zemřelé bratry a sestry i všechny, kdo z tohoto světa odešli tvé přátelé. Splň naší naději, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a měn je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého,
kdo jsou pozváni k vaší přírodní sobě. Bude podáván tedy před oltářem, kde postavit
Tělem a krví svého syna a jeho smrt po
posluje naši nádejí, že se na nás naplní tvé plivy. Prosíme tě, dej a ty jeho vzkříšení upřejí naši víru, že i my dosáhneme věčného života skrze Krista našeho Pána. Jsme velice rádi, že jste nás tu mohli uvítat. A z vašich úst jsme dneska slyšeli, že to nejkrásnější, co každý člověk a samozřejmě mladý může udělat, je následovat Krista a milovat ho celým srdcem. A závěr vaší promluvy zněl, že máme naplno prožít Velikonoce. My jsme vám připravili takový dar v podobě paškálu, který vyrobili mladí. Má to být i pro vás svědectví, že mladí, kromě Říží, Holešově, Ježkově, chtějí následovat Krista a chtějí být takovým světem právě tam, kde žijí. Takže tento paškál, který dostáváte, je pro vás takovým velkým symbolem toho, že tady žijí mladí zapálení pro Krista. Stejný paškál jsme připravili i pro otce Adama Rudského, který k nám promlouval včera večer i dneska celé dopoledne. A který se nám snaží ukázat, jak cenné je čisté srdce. Takže ať i pro vás to takovou vzpomínku toho, že mladí se napijí. Takže bych chtěl za tím dojdávání. A očinující je, že tu máme pro vás jeden dár. Abyste si připomínal, koho jste tady navštívil, připravili jsme pro vás srdce. Srdce, na kterém jsou fotografie těch, kteří na tomto setkání byli. Srdce, které možná každý z nás tady chtěl očistit. Srdce, které chtěl zapálit a které chtěl tak nějak nově natchnout pro službu Bohu. Tak ať i toto srdce vám u vás v rezidenci připomíná spoustu nadšených mladých lidí. Možná takovým symbolem pro nás víry jsou svatí Cyril a Metoděj. A to je takový malá připomínka toho, že to jsou naši otcové. Chceme vám věnovat malou vitráž. Právě našich otců Cyril a Metoděj. Říkáte, že sice následování Krista je náročné, ale připraví vám srdce sladké. Srdce jako dort. A toto srdce má vám připomínat, že žijí ta cesta, o které jste mluvil, i vaše, je taková radostná, že byste to nikdy nevyměnil. Tak máte radost z toho srdce. Vaše srdce. Přicházím jménem překladníků, občanů, hostů, křesťanské mládeže, vyslovit upřímné křesťanské pánu zaplať za vaši návštěvu ve farnosti, obci, která byla hostitelskou obci, křesťanské mládeže, děkanátu, z Kroměříže, Holešova a Vyškova. Poděkování vyslovují i duchovním otcům farnosti, kdy její hlas
vyznívající myšlence společné setkání byl vyslyšen touto dnešní účastí mladých na tomto děkanátním setkání mládeže v Ratajské farnosti. Duchovní hlas se nejlépe trénuje, když poslouchá vlastní svědomí. Takový hlas známe všichni, je to hlas Boží. Nabádá nás ušlechtilým činům a varuje před víc. Necelá dnešní mládež umí takový hlas slyšet. Tato slova jsou poděkováním tomuto společenství mladých, které tvoří generační sloup, jež nese klenku nejen tohoto Božího domu. Jsem potěšen přítomností významných hostů na tomto společenství mladých obcí, přítomností pana přednosti okresního úřadu magistra Miloslava Piláta, poslance parlamentu České republiky senátora Františka Krause. Poděkování patří všem tajemníkům, kteří svou osobní účastí přispěli k naplnění tohoto setkání. V tuto chvíli nelze zapomenout a opomenout, že to byly pravidelné modlitby vyslovené s vírou v tomto Božím domě za uskutečnění setkání mladých s vyslyšením, že v tuto chvíli se můžeme společně těšit z přítomnosti vás, papežského nuncia, Giovanni Bocchi, v době velikonoční svátky. Excelence, přijměte naše společné poděkování za vaši návštěvu ve farnosti, obci a děkujeme vám za povzbudivá slova ve víře pro nás všechny přítomné. Přijměte na památku z dnešního setkání mladých drobej malou pozornost od farníků. Otče, i v té květině je možná vidět krása. Když se podíváte na těch malých, tak taky jsou krásy. A možná si odnesou do života to, co jste nám řekl na závěr, že naše setkání nekončí, ale že začíná následovat. Aby bylo krásné, taky tyhle květiny to mají připomínat. Tak je přijměte od nás ze srdce, možná právě tak očištěného k tomuto setkání. Velké vám za to. Děkuji vám všem pro tuto lásku, kterou jste měli za mnou, za mne. Hodně se vidí pánovi starostovi a vši a vše a vši pro stáru. To je moc. Tento večer auto nestačí. Musíme být s sebou tým. Ale největší dál jste vy. Protože vy jste křesťanský věřící a dnes prožívali jsme spolu velmi krásnou zkušku. Já beru v mé srdci vzpomínku tohoto dne a srdce, které dávali jste mě, je nejkrásnější symbol vaší lásky.
láský, vaši přítomnost a vaše vše, který ještě pak mě dá. Zaplatí vám Bůh. Děkuji. Slušelo poděkovat těm, kteří nám to umožnili, že jsme tady mohli prožít nádherné dva dny. Velkou zásluhu na tom, že to bylo tak nádherné, měla obec Rataje v čele se svým panem starostou i všichni ti pochodní lidé, kteří se o to postarali, že jsme to měli tak dobře. Takže jako náš dík můžeme samozřejmě zatleskat panu starostovi i všem těm pochodním lidem a naši hladní vítají ještě dále. Amen.
doufat příští neděli budou zde v tomto